Na dálnici D46 v Prostějově se po zimní přestávce vrací stavbaři. Po loňském dokončení pravé poloviny estakády směrem do Olomouce dělníci v úterý 28. března začnou s opravou zbylé části, tedy té ve směru na Vyškov. Takže lidé se budou muset připravit na určité dopravní komplikace, podobně jako tomu bylo v loňském roce. Na druhou stranu mohou se potom těšit na mnohem komfortnější jízdu. Během oprav bude provoz na dálnici D46 veden sníženou rychlostí v obousměrném režimu pruhu 1+1, což znamená jeden jízdní pruh pro každý směr. Práce uzavřou sjezd na Prostějov centrum. Za exit 24 ale bude připravena obousměrná objízdná trasa přes město. My jsme samozřejmě byli přizváni na ta jednání ze strany ŘSD a snažíme se a dohodli jsme se i na tom, že jedna z těch objízdných tras bude už i přes ten v provozu otevřený severní obchvat, který pomůže tu dopravu v případě nenadálých událostí na dálnici D46 rozmělnit tak, aby nebyla zatížena pouze Olomoucká ulice. Čili ta objízdná trasa oficiálně nepovede Olomouckou ulici, která je už i tak dost jaksi zaplněná a vytížená. Takže abych to zjednodušila a přiblížila řidičům, tak povede po severním obchvatu. Ono je to sice trošku delší, ale zase ta jízda bude lepší, protože skutečně ta Olomoucká ulice je vytížená už teď. Vytížená není jen Olomoucká ulice. Intenzivní je i doprava na samotné dálnici mezi Vyškovem a Olomoucí. Dálnice D46 patří mezi nejvytíženější trasy v Olomouckém kraji. Projede po ní přes 40 000 aut denně, proto se budou všechny zúčastněné strany na stavbě snažit o spolupráci na koordinovaném řízení dopravy. Za možné kolony se předem omlouváme. V rámci dostupných možností přistoupíme k urychlení prací, a to bez dopadu na kvalitu. Pokračování rozsáhlé rekonstrukce za přibližně 350 milionů korun bez DPH potrvá zhruba 8 měsíců. Druhá polovina opravy hanácké estakády spočívá především v sanaci spodní stavby. Dělníci zároveň dokončí také výměnu mostního svršku, včetně ložisek, a doplní protihlukové stěny. Dělníci by s pracemi měli být hotovi v polovině listopadu 2023. Do té doby by proto řidiči při cestách po dálnici v Prostějově měli počítat s dopravním omezením a ubrat plyn. Josef Čermák, Televize Morava.